Na Četu dnes máme školu investora s finančním poradcem Josefem Uchytilem. Vy se pilně ptáte na Četu. Je to už dneska druhé pokračování o tom, jak správně investovat. A dřív, než se dostaneme k tomu dnešnímu tématu, tak já bych vás možná poprosila, jestli byste trošku shrnul to, o čem jste tady mluvili, nebo váš kolega tady mluvil minule. Tak kolega posledně mluvil o spořících účtech, o možnostech vlastně spořit v rámci těch běžných bankovních produktů, ať už to jsou právě spořící účty, terminované vklady, stavební spoření, kde jednak ta situace dnešní je taková, jaká je, pevně uročené vklady jsou z úroky lehce nad nulou. A zatímco třeba před půl rokem to ještě byla relativně dobrá zpráva, protože inflace byla také skoro nulová, tak ty letošní vyhlídky jsou někde kolem 2% a tím pádem na spořícím účtu s 0,5% úrokem vlastně tratíme. Takže výsledkem vlastně toho minulého povídání bylo, že ta investice není příliš výhodná. My si dnes budeme povídat o té výhodnější formě, dá se říct. Přesně tak. Výsledkem bylo, že cestou, jak začít také vydělávat, je pravidelně investovat právě do ať už podílových fondů, dynamičtějších, bezpečnějších. Mm-hmm. A vy jste vlastně říkal už na začátku, že si budeme povídat o tom, jestli obchodovat sami nebo ne. To jsou ty dvě varianty, ke které vy se kloníte a proč? Tak mi se tady líbilo to vaše předešlé povídání, kde vlastně u designu zaznělo to samé. To znamená, jsou dvě cesty, buď to sám, anebo pokud na to nemáme čas, odvahu, zkušenosti, tak můžeme zvolit toho profesionála. Zatímco u barev, co se nám může stát nejhorší, že se nám nebude líbit ten pokojíček. A prostě ho přemalujeme a utratíme tak možná za krabici barvy. Tak za to, ale u investice můžeme také přijít o veškerý svůj majetek, pokud budeme opravdu velmi nezodpovědně a riskantně své peníze ukládat nebo investovat. Takovým prvním argumentem vlastně, proč vůbec investovat raději přes nějakou investiční společnost, nějakého profesionála, než sám je, že oni mají přeci jenom informační náskok. To znamená, vědí, kde informace hledat, jak je získat a vlastně sledují nejenom ty dané společnosti, do kterých investují, jejichž akcie nakupují, ale samozřejmě sledují jejich konkurenty, trh jako takový, jaká regulace na daném trhu probíhá. A samozřejmě nezhraje roli i politika, ekonomika. Stačí, aby nějaký vysoký státní úředník nebo politik něco pronesl v médiích a vyvolá to vlnu. A je pravda, že tahle informovanost je potřebná asi nejenom na začátku, kdy se investuje, ale i v průběhu, kdyby vlastně ten člověk asi měl reagovat na to, co se děje, a to si laik asi těžko uhlídá. Předvídat Přesně nějaké tak. události. Stojí to spoustu času a je potřeba zvážit, jestli ten čas jsem ochoten věnovat. Přece jenom čas jsou peníze, mohu věnovat nějaké bohulibější činnosti tomu, v čem třeba jsem já sám kovaný. A jsou to řádově desítky hodin udělat nějakou dobrou analýzu dané společnosti a přesně během roku se zase změní ta situace. Tak to byl první argument, ta informovanost, kterou laik nemá. Jaký je druhý? Tak dalším argumentem je vlastně nespoléhat se na svůj úsudek ve smyslu nesázet na reklamy. To znamená, mám pocit, že společnost, která má každý den reklamu v televizi, tak je jistě úspěšná, nebo služba, která se mi líbí, může to ve mně navodit pocit, to je něco, co tady bude příští 10 let. Když se ale podíváte třeba do účetních závěrek nebo do výkazu té společnosti, tak se může také stát, že ta společnost je, když přeženu, před krachem. Takže ta druhá rada je, pokud se teda to chcete pustit, tak ale pořádně, a zase jsme u toho času. Zase to znamená strávit desítky hodin studia. Protože jsme asi snadno ovlivnitelní tou reklamou, když nemáme i to pozadí těch informací a neznáme ten úspěch opravdový. Jaká je ta třetí rada? Tak, ta třetí rada, se týká toho vlastně, kam investovat. Přesně tak, protože dnes je takový velký módní trend a to je ať už forex nebo investice do komodit, zlato, stříbro. Je určitě správné mít třeba část svého majetku i v těchto nástrojích, ale řekněme do 5%, něco zanedbatelného, protože třeba zlato je vhodný investiční nástroj v dobách, které jsou extrémní, kdy se extrémně nedaří ekonomice, kdy přichází hluboká globální hospodářská recese, pak ano. Nicméně třeba ten forex neboli nakupování měnových párů, to je vlastně hra s nulovým součtem. To je taková ruleta, kdy 90% investorů, obzvlášť těch drobných, prohrává právě. A to je takové to, kdy se nakupuje nějaká měna těsně před tím, než vyleze nahoru a pak se prodává v tu správnou chvíli, nebo? To je ten ideální scénář. Jedno ze zlatých pravidel, které platí všude, je samozřejmě, že nelze
nelze časovat trh, to znamená, nelze přesně vysledovat, kdy je ten vrchol, kdy je naopak ta vhodná příležitost k nákupu. A většina investorů na tom typicky prodělá. Mm-hmm. Takže to byste v podstatě nedoporučoval, a nebo s tím odborníkem ano? S odborníkem a s malou částí portfolia, s malou částí svého majetku. Nedat na to všechno. Nesázet prostě na... To je v podstatě hazardní hra. Josefe, jak poznáme toho správného poradce, právě toho odborníka, na kterého doporučujete se obrátit? Tak ideálně je to člověk, na kterého už získám nějakou dobrou referenci od jeho spokojených klientů. Nicméně i finanční poradce je vlastně svým způsobem prostředník ve smyslu vhodně poskládá portfolio, které potom spravují profesionální správci, to už jsou investiční společnosti. Mm-hmm. Takže nemusí to být nutně ekonomický guru, spíš člověk, který dokáže dobře zjistit vaše potřeby, vaše vůbec uvažování, vaše postoje k riziku, protože není nic horšího, než sice správně dynamicky na dlouhém horizontu zainvestovat, ale velmi konzervativnímu investorovi, který když za rok poklesne hodnota o 10-15%, se z toho psychicky zhroutí a udělá to nejhorší, co může, a prodá tu investici se ztrátou. Mm-hmm. Takže mnohem nebo lepší finanční poradce je psycholog než ekonom. Mm-hmm. To je zajímavá. Dalo by se to říct, jako, že to je vaše rada na závěr, nebo jak byste zhrnul vlastně to, co je nejdůležitější? Asi to nejdůležitější je, šetřete čas, šetřete své nervy a svěřte to člověku, který se v tom pohybuje a který vám dokáže poradit. A stojí to za to i v případě, že chceme investovat, kolik měsíčně by měla být to minimum, kdy už stojí za to o tom? To minimum reálně dosažitelné je 500 korun měsíčně. Už s tím se dá investovat a do velmi široce diverzifikovaného portfolia, to znamená ne do jednotlivých titulů akciových, ale do desítek, stovek společností. Tak já vám moc děkuju. Myslím, že tady zaznělo spousta důležitých, zajímavých informací. Děkuju vám i za to, že s námi zůstanete až do konce vysílání a budete odpovídat na chatu. Díky. Taky díky.